got some fucking warriors on our jerseys. But we are not. Doskočil si nějaký baun, kurva. Dal si rádu, získal si faul. Tedy ty se jenom hýbáš. Tady si hrál zápas, moje slovia. Jebem ti! Nobody won more than us. Sir! You know guys that we play playoff? Pojme, kurva, vole, ale! To by se to vedal na rychle, vole! They call you roadmap, right? So what should be your job? Bude to hřiba, no. Určitě bude. No ale pozor, další silná rozvíška mezi hráči. Já jsem zjistil, že mám zlomený prst. Hráč mi má operaci s prstem. Jak to dopadne, že večer bych normálně hrát. Doktoři mě nalezli několik zlomenin vlastně v obličejové části. A tady se svalí velká vcela Matěje Slobody. Brno podalo protest. My jsme prostě klub, který má svoje prostě nějaký zásady. Tam mě celý prostě, tohle nás nezlomí. Z čeho jste posraní, do prdele, vole? Why is my fault? You know why? Because I was fucking nice to you! Win the right way, lose the right way, right? A pozor, to zranění je v oblasti obličeje opravdu těžké. No coach, it all starts with us, because we play our fucking pussies!